Tak jo, jelikož se blíží mistrovství světa, já jsem si pozval i další hosty, tady Janču a Aleše, a Martina už znáte, a nacvičíme si takové fugáto, které můžete udělat i s dětma. Nejprve bych udělal to, že si nacvičíme první linku, všichni společně. Jo, takže pojďme zkusit, přečteme teďka, oni to vidí poprvé, takže uvidíme, jak to je autentické. Pojďme na to. 1, 2, 3. Kdo neskáče, není Čech, hop, hop, hop. Češi do toho, nebojte se ničeho. Češi do toho, nebojte se ničeho. My chceme gól. Kdo neskáče, hop, hop, gól! Ještě jeden. Kdo neskáče, hop, hop, tak chceme gól. Kdo neskáče, není Čech, hop, hop, hop. Kdo neskáče, Češi do toho, Češi do toho, Češi do toho, gól! Výborně, a ten poslední tak už nemusíte koukat do not. Jo, a pojďme si jenom k tomu říct, dobré je to nacvičit. Nejprve jednu, aby všichni fungovali, takže nejprve jednu linku, potom už ten druhý a třetí hlas bude úplně v pohodě. A dobré je k tomu třeba pustit nějaký beat, nějaký podklad, nějaký beatbox, no, můžeš předvíst. Já to pouštím z kláves, tady teďka nemám, tak pojď budeš klávesy. Jo, můžu. Jo, a my už teďka zkusíme trojhlas, jo, jak by to třeba ve finále mohlo vypadat, nebo tenhle. Pojďme zkusit. 1, 2, 3. Kdo neskáče, není Čech, hop, hop, Já hop. ještě zastavím. A co kdybych jako fandil Kanadě třeba? Že to tam určitě oni dopadnou to tak. Dobře. Druhé místo bude Kanada, Češi, to je jasný, ale... Tak jo. Jasně, návrh dětí. Dobrý nápad. Pojďme. Proč to počítám, když začínám sám? Chceš to oddirigovat? 3, 4. Kdo neskáče, není Čech, hop, hop, hop. Kdo neskáče, není Čech, nebojte hop, se hop, ničeho. Kdo neskáče, není Čech, nebojte se ničeho. My chceme gól. Kdo neskáče, hop, hop, gól. Ještě jeden. Kdo neskáče, hop, hop, my chceme gól. Kdo neskáče, není Čech, jedeme, hop. Kdo neskáče, Češi do toho, Češi do toho, Češi do toho, gól. Brečel, víš, na konci. Dobrá. Pojďme to tedy zkusit na závěr všichni, ale první hlas, druhý hlas, třetí hlas, ty... Kanada nemá žádný hlas. Dobře, má jenom javorový list a nic víc. Dobrý, tak to radši ukazuj. A jdem. 1, 2. Kdo neskáče, není Čech, hop, hop, hop. Kdo neskáče, není Čech, hop, nebojte hop, se hop. ničeho. Kdo neskáče, není Čech, nebojte se ničeho. Jedeme gól. Kdo neskáče, hop, hop. Kdo neskáče, hop, hop. Ještě jeden. Kdo neskáče, hop, hop. My chceme gól. Kdo neskáče, není Čech, jedeme, hop. Kdo neskáče, Češi do toho, Češi do toho, Češi do toho, gól. Neprohráli, no. Tak, děkuji za spolupráci, bylo to A fajn. to se stihne, ne, ten gól. Jo, konec. No.